tady, nady, se svým autíčkem. Už jedem nady, nady, otočí klíčkem. Už jedem nady, nady, volejte hurá. Tak si tu zpívej a tleskej, dnes je šťastný den. Nody je tu, den ven. Nody. Kouzelné stopky. V zemi hraček je klid. Ale v nedalekém temném lese chystají skřídci zase nějakou darebači. Ej, ušatče, podívej se, co jsem našel pod postelí. Stopky! Ušatče, stopni mi, jak rychle oběhnu strom, prosím. Teď rekuli, Ferdo, plánuju. Tak mi stopni, na jak dlouho zadržím dech. Pěkně, prosím. Tak víš co? Vyskoč. No. A já stopnu, jak dlouho zůstaneš ve vzduchu. Bá, jo. Gesartu, připravit dech. Teda to je dobré, Kuliferdo. Kuliferdo! Wow! To bylo divné. Nemohl jsem se hnout. Ani mrknout. Ty stopky tě úplně zastavily. Jakoby zmrazili celý čas. Takže jsou rozbité? Ne, jsou kouzelné. Jsou to kouzelné stopky. Hele, zmáčkneš, lidi se zastaví. Zmáčkneš po druhé, zase ožijí. Půjč mi je, já je zmáčknu. Však si to taky zkusíš, ale ne tady. Jdeme do města hraček. Já je mám. Teď je jenom musím najít. Aha! Čerstvé malinové košíčky. Tak moment. Jak mi chcete zaplatit? Přece tímhle. Díky a nás si nevšímej. Dobré ráno. Teda, ty košíčky vypadají moc lákavě. Slyšela jsi mě, Dino? Dině se něco stalo. Přivedu pana Poldu na pomoc. Nepřivedeš, pane Jumbo. Dej si pár drobků. Hele, to tebe ale vůbec není hezké. Teď jsem byl s mačkáním na řadě. Vy dva zmrzlinu nedostanete, dokud mi nezaplatíte tu minulou. A teď kšic a uvolněte místo. Já to chci zkusit znova. Ne, další zmáčknutí zase oživí. Jdeme, dám si tu zmrzlinu. Dobrý den, slečno kočičko. Ve městě hraček je úžasný klid. Tak to má být. Ale policista musí být pořád ve střehu. Nikdy nevíte, kdy narazíte na nějakou lumpárnu. Být vámi, tak si dám na ty dva dobrý pozor. Je tu ale něco divného. Slečno? Haló? Haló, kočičko? Tedy, zatím cítím tyhle darebné skřídky. Ho, jménem zákona? Tak jaké to je, co, pane Poldo? Tolikrát v životě jste nám už pokazil zábavu. A teď jsme stopli vás.
Čas je náš, teď zábavu máš. Nás nechytí, můžem zlobiti. Náš je čas, nemůžou na nás. Pravidla tu žádná neplatí. A teď už nám nikdo nezabrání, abychom svými stopkami nezmrazili celé městečko Hraček. Perfektní, je to perfektní. Co se to stalo, Bambulku? Co říkáš, že se město zastavilo a skříce dělají lumpárny? Jdeme, nesmíme ztrácet čas. Doufám, že do města dorazíme, než toho moc natropí. Doufám, doufám, doufám. Podívej se na ně. Jsou stůry, kam až moje oko dohlédne. Ty zastavil většinu. To vůbec není fér. Pomoc! Pomoc! Ušatče, Kuliferdo, celé město! Ušatče, já byl na řadě. A? Se zastavilo! Tak, takhle je to lepší. To máš teda pravdu. Ale jak se k těm skřítkům dostaneme blíž, aby si nás nevšimli? Kuliferdo, kdy jsi zastavil Noddyho? To já ne. To ty jsi přece zastavil skoro všechny. Myslel jsem, že Noddy byl tamhle, ale teď je blíž. Na to bych se měl radši podívat. Hej, ušatče, teď jsem na řadě já. Ale nejsi, já jsem na řadě. Jak se dostal tak blízko? A máme tě, Noddy. Jednou zmáčknu a budeme mít celé město Hraček jenom pro sebe. Ušatče, já jsem na řadě. Dobrá, dobrá. Zastavíme ho spolu. A na tři. Raz, dva, tři. Tady jsou. Tak, a případ kouzelných stopek je konečně uzavřen. A když to říkám já sám? Noddy, ty jsi hrdina. Zachránil jsi celé město Hraček. Já jen doufám, že ti dva darební skřídci se konečně poučí. Poučíme, poučíme. Slibujem, že budem hodní, viď, ušatče? Budem, budem, aspoň do příště.
českém znění spolupracovali Pavel Dittert, Vladimír Fischer, Radovan Vaculík, Roman Hájek, Bohuslav Kalva, Dagmar Čárová, Pavlína Dittertová, Martin Kolár, Marcela Kyselová, Zdeněk Vencel, Ivana Buková, Tomáš Materna, Helena Bendová, Michal Kraus, Helena Dittertová. Pro Minimax vyrobila Digimedia v roce 2005.